Příběhy exponátů z výstavy Naši Němci Fotoateliér Seidl Kdo se někdy zajímal o starou Šumavu, určitě narazil na jména dvou fotografů, otce a syna, kteří ji zachytili na mnoha snímcích a pohlednicích. Josef Seidl a jeho syn František ale fotografovali nejen šumavskou krajinu, města a vesničky, vděčíme jim také za nespočet portrétů zdejších obyvatel. Josef, zakladatel slávy fotoateliéru Seidl, patřil ve své době k několika málo regionálním fotografům, kteří se profesionalitou vyrovnali kolegům z Prahy nebo Brna, říká historik fotografie Pavel Schäufler. Podařilo se to Káru Picnerovi v Teplicích, Františku Krátkému z Kolína nad Labem a pak také určitě Josefu Sajdlovi z Českého Krumlova. Ono všem z Českokrumlovska nepochází. Narodil se na Děčínsku v roce 1859 a vyučil se fotografem. Pak, jak to bylo tehdy zvykem, vandroval byl na fotografickém vandru v řadě zemí, pak se pokoušel usadit známé třeba signované snímky Sajdl Litoměřice, no a nakonec přišel do českého Krumlova, kde se stal vedoucím někdejšího českokrumlovského fotoateliéru Godharda Cimera. A pak vlastně v tom ateliéru se osamostatnil, ten ateliér tedy v Linecké ulici převzal. Důležitá věc je, a to bych chtěl zvýraznit, že v roku 1905 on přestavil dům ateliérem a že podoba tohoto ateliéru se vlastně zachovala do dnešní doby. Je to v podstatě unikátní technická a kulturní památka. Dnes tu najdeme muzeum fotoateliér Seidl věnované oběma fotografům, kde se zachovalo i původní technické vybavení. Návštěvník se tu seznámí s výrobou klasické fotografie od konce 19. až do poloviny 20. století. Muzeum také zpřístupnilo internetovou fotobanku s obrovským množstvím ceného materiálu z archivu obou sajdlů a jejich odkaz zúročuje ve výpravných publikacích. Největším znalcem jejich díla je dnes kurátor muzea Petr Hudičák, s kterým jsem se sešla přímo na místě. My teď stojíme před domem, kde býval a i dnes znovu je fotoateliér Seidl. Seidlovi tady bydleli řadu let, vlastně tady vyrostl i představitel další generace toho fotografického rodu František. Ten se narodil v roce 1908, narodil se jako dvojče svého bratra Helmuta. na teprve po nich přišel třetí syn Arnold v roce 1911. Takže tři děti a nemladý Josef Seidel se měl co ohánět, aby uživil rodinu a zásoboval prací také skvětající ateliér. Nemladý, tak kolik mu bylo? 50? No mu bylo přes 50 let. On když se ženil, tak mu bylo o něco víc než 40 let. A do té doby vlastně stále se staral o to, aby jednou mohl začít dělat tu živnost tak, jak by chtěl. Kvalitní řemeslo na kvalitním místě. Zajímavé je na tomhle domě, že on se vlastně až do konce 20. století zachoval v té téměř původní podobě. Dům z roku 1905 byl postupně rozšiřován, ale po roce 1945 kdy František Seidel bojoval o holou existenci tady v Českém Krumlově, o to, aby zachoval firmu, aby tady s ním mohla zůstat maminka, tak později už neměl šanci s domem a se živností něco dál udělat. Navíc v roce 1953 Živnost definitivně přišel, byl se svými zaměstnanci přeřazen do komunálního podniku města a z toho už se nedalo vyhrabat. Podíváme se dovnitř, protože uvnitř uvidíme to, co možná výdali i návštěvníci tohoto fotoateliéru, když sem přicházeli pro snímky, když se tady nechávali zvětšnit. Dostali se do prostor, kam dneska mohou naši návštěvníci muzea přijít také, ale také to jsou prostory, kde bydlela rodina, přísně chráněné jako privátní, kam ani zaměstnanci, pokud nebyli pozváni, nikdy nepřišli. A vy jste tam byl někdy? Teď myslím za života ještě Sajdlu? Ano, mohl jsem přijmout pozvání Františka Sajdla a být s paní Sajdlovou v kuchyni a s panem Sajdlem v obývacím pokoji. A je to tam stejné jako tehdy? Není. Ten modernější obývací pokoj, který přeci jenom byl zařízen pro konec 20. století, jsme vrátili do těch původních světlých, veselých a příjemných dob, kdy se Sajdlovo ateliéru dařilo tedy do začátku 30. let. Tak jsme v prvním patře. Tady je celá jedna prosklená stěna, včetně části stropu. Právě ateliér jsme nechali téměř naprosto v původním stavu. Jedinou výraznou změnou je záměna pro sklení. Původní jednoduché sklo bylo nahrazeno modernějším řešením, které je příjemnější právě pro návštěvníky, kdy izolační dvojsklo chrání před chladem i velkým horkem. Sem tedy chodívali lidé pro svůj portrét? Jak z Českého Krumlova, tak z širokého okolí pro svůj portrét nebo nutnou fotografii pro nějakou průkazku ale oni oba dva, jako otec, tak syn, nezůstávali jenom v Českém Krumlově, ale vycházeli za fotografií mimo Krumlov. A to poměrně daleko. Fotografovali v jednotlivých obcích, vraceli se tam, přiváželi fotografie těm obyvatelům a stávalo se, že pro velký úspěch se museli brzy vrátit znova, protože snímky se lidem velmi líbily. Ozývají se vám třeba potomci lidí, kteří jsou na těch fotografiích? Ta databanka stále žije, nejenže je doplňovaná novými skeny, ale žije právě zájmem návštěvníků. Ona umožňuje si vybrat ten snímek, který potom tady v muzeu můžeme vytisknout, zrámovat, pošleme, anebo ten snímek je možné doplnit komentářem. A tak se vlastně téměř den co den, objevují nové komentáře. Některé jsou velmi skromné, je tam třeba napsáno, to je můj strýc, ale často je ten popisek bohatší nebo připojí vedle zpřesněného jména, protože ze zákaznické knihy to nebylo srozumitelné a nebylo zejména v Němčině dobře k přečtení, tak upřesní to jméno a připojí tam třeba i data narození nebo krátký života, běh toho člověka. Setkal jste se s někým, kdo měl opravdu mimořádnou radost z toho, že našel svoje předky, s někým třeba z druhé strany hranice, z Německa, z Rakouska? Nemusí to být jenom z té druhé strany hranice. Ta spokojenost, ten radostný pocit je čitelný právě třeba z komentářů v té naší databance, kdy to právě lidé tam píší, že mají obrovskou radost, že našli nějaký snímek. Asi takový nejsilnější zážitek byl, když přišel pán, kterému bylo víc než 80 let, emigrant, který se narodil v Českém Krumlově, Život prožil v Jižní Americe, v Rakousku, a dlouhá léta ve Švédsku a už více jako 80 letý muž přijel do Českého Krumlova a přivezl svoji partnerku Švédku, která tady v Čechách nikdy nebyla a při procházení muzeem viděl fotografii svého tatínka. Pro nás to nebyla známá fotografie, my jsme nevěděli, kdo na ní je a on poznal svého otce a tím mohl ukázat, Té své paní, jak vlastně vypadal jeho otec. On jako emigrant si nemohl odnést sebou žádnou rodinnou fotografii. To prostě při tom útěku za hranice nešlo. A teprve po tolika letech vlastně se setká s fotografií svého otce, která tady u nás byla jen tak normálně na stěně. Fotobanka Sajdlova ateliéru tak znovu objevuje tváře, které bychom jinde těžko hledali. Oceňuje to například Ivo Kareš, ředitel Jihočeské vědecké knihovny a spolu s Janem Marešem autor webu Kohoutí kříž, zaměřeného na německou literaturu ze Šumavy a její autory. Pro nás je to úžasný zdroj obrazových informací. V Kohoutím kříži se snažíme mapovat literární Šumavu a poznávat lidi, kteří na Šumavě žili kdysi. A fotobanka muzea fotolayer Seidel nám nabízí vlastně ideální zdroj, kde můžeme zjistit, jak ty lidé vypadali. Takže ta spolupráce s Fotoateliérem a s jejich fotobankou je skutečně zájemná. Oni se od nás dovídají něco o těch lidech, kteří na těch obrázcích jsou a my zase se dovíme, jak ty lidé Vypadali. Byli nějací konkrétní lidé, které jste si přál poznat, vidět jejich obličej a díky Sajdlovu archivu se vám to podařilo? Byla to například celá řada učitelů, kteří zároveň byli často i literárně činní a dost často se nechávali fotografovat. Teď mi napadl třeba Johan Ber, učitel ze Želnavy, takže to je takový klasický příklad, o kterém jsme se dozvěděli, jak vypadal on i jeho rodina právě díky fotobance Sajdlov. Kolik asi máte těch obrázků, které jste využili? Přibližně. Přesně můžu říct, že jsem v databázi naší našel 248 výskytů, takže to je dost. A využíváte jenom ty portréty? Ne, nejsou to jenom portréty, využíváme samozřejmě třeba krajiny, i když ty jsou dostupné i jiným způsobem, třeba na starých pohlednicích, ale ti lidé to považují právě za to nejdůležitější a nejcennější. Kdybyste měl, by sám říci, a nemusíte jenom jako spoluautor kohoutího kříže, ale jako člověk, který má rád Šumavu, co pro vás znamená tahle ta Sajdlova databanka? Je to pramen, po kterém sahám jako první ve chvíli, kdy se snažím najít nějakou informaci o novém příruzku do naší databáze, do našeho projektu. Je to úžasný pramen, který nás dokáže přenést o 100 let dozadu, ukázat nám, jak si lidé na Šumavě žili. Pro mě je to úžasná věc. To jsou lidé, většinou krumlovští němci a lidé z okolí Krumlova a většinou německé obyvatelstvo, protože tady bylo hlavně německé obyvatelstvo, ale pak je tu ještě stará Šumava a tu fotografovali oba sajdlové taky a fotografovali i místa, která dnes už vypadají úplně jinak. Vedle lidí vznikal stále základ nabídky pro pohlednice. To znamená, že František Sajda zdědil po svém otci ta místa, odkud fotografoval a dělal nové a nové snímky, tak jak se měnila krajina. Josef Sajda začal s fotografiemi Šumavy již před rokem 1900. To vznikly první pohlednice a to jeho portfolio rostlo. Můžeme říct, že na začátku první světové války se mohlo jednat o zhruba tisíc různých pohlednic. A když František Sajda končil s touhletou produkcí díky zákonu po roce 1948, tak měl v nabídce společně s těmi snímky otce víc než pět tisíc různých fotografií. A stávalo se právě velmi pravidelně, že pokud v té vesnici, malém městečku nebo i ve velkém městě v nějaké ulici byl postavený nový dům, to byl impuls pro to, aby fotograf hned vyrobil nový snímek. Kdyby přišel pozdě, takový snímek vytvořil někdo z jeho konkurence a těch konkurenčních fotografů bylo několik, proto museli chvátat kterých pohlednic si vy osobně nejvíc ceníte nebo které považujete za důležité? Pohlednice, které jsou ojedinělé. Jsou to místa, kam nikdo jiný nedošel, které si vyhlednul pouze Josef Sajdo nebo František. A tady můžeme nabídnout celou řadu snímků Hajoven. Tedy míst, kde pracovali lidé, kteří Sajdlům velmi pomáhali. Oni o nich mohli pravděpodobně přespat, to jsou lidé, myslím ti myslivci, hajní, zaměstnanci zejména švarcemberských lesních závodů, kteří jim radili, odkud je vidět, odkud můžou fotografovat, kde je nová mítina, protože když tam ta mítina nebyla, tak ten výhled taky nebyl. A to nejsou fotografie, které jsou časté v produkci jiných fotografů. Seidel byl vždycky otevřený všem technickým novinkám, že ho lákali experimenty a byl zřejmě vůbec první, kdo na Šumavě fotografoval barevně. Byl určitě první profesionální fotograf, který na Šumavě barevně fotografoval na autochrom, to je vlastně první v praxi používaná technika barevné fotografie a ty své snímky z autochromu vydal také na pohlednicích, čili byly to pravé barevné pohlednice, nikoli jenom kolorované, jaké už se objevily předtím. Jak oni cestovali za těmi snímky. Taková představa o cestujícím fotografovi druhé poloviny 19. století anebo poslední čtvrtiny, tak jak to zažil Josef Seidel. Je fotograf, který snad v nějakém ruksaku s trakařem, plným zboží, plným materiálu. Ty, ty kamery byly velké, cestuje z místa na místo musí mít nějaké své vlastní svršky, ubytovává se v nějakém hostinci, tam třeba měsíc fotografuje a cestuje dál. Takže to jsou pěší fotografové, ale později si pořizují kola. No a Josef Seidel v roce 1905 se stal motoristou. Koupil si motocykl Laurina Clement a s ním objížděl ta místa, která by chtěl fotografovat. Vypráví se také, jak jednou u Prachatic se mu stroj porouchal, široko daleko samozřejmě nebyl nikdo, kdo mu ho opravil a on pak pěšky z Prachatic vlekl tedy stroj více než těch 40 kilometrů. Tehdy to pochopitelně byla událost, ale ten motocykl určitě nesmírně zkvalitnil jeho práci a urychlil mu ty možnosti fotografické. Jak se ty snímky zachovaly? Dalo by se předpokládat, že v rodině Sajdlových zůstalo hodně pozitivů, ale není tomu tak. To jádro archivu je v podobě skleněných desek nebo plochých filmů. To je právě pro tu portrétní fotografii a snímky svadeb a různých událostí. Ale vedle toho od začátku 30. let minulého století. František Seidel, z jména on, tatínek už to tolik nestihl, fotografoval s Lejkou na materiál kinofilmu, kde se zachovalo mnoho zbytků, mnoho metrů toho kinofilmu, na které jsou různé reportáže. Takže Sajdlovi dokumentovali život v okolí, různé události, ať už to byly třeba festivaly, sešlosti, velké svatby, velké pohřby, různé schůze, ale i třeba divadelní představení a tyhle ty snímky jsou velmi často popsané. Tady je taková stará skříň nebo staré police, tu jsou, tam je spousta krabiček s různými čísly a nápisy a to jsou původní krabičky, kde byly negativy Fotograf si kupoval krabičky, ve kterých bývalo pravidelně 12 skleněných desek s citlivou vrstvou. No a to, když neexponovali, tak potom ta krabička zůstala jakoby prázdná a do ní se pak vkládaly nové snímky. František Seidel a pravděpodobně i táta před ním si právě do téhle skříně, která byla v ateliéru, uklízel ty snímky, které pro něj byly nejzajímavější a nebo nejčastěji žádané. A tak tady jsou krabičky, které mají krásný popis. Tak například Franci, filme von August Militär. To jsou obrázky, které dělal František Seidel z vojny. Nebo máme jednu z nejkrásnějších popisek na krabičce, která dokonale ukazuje, jak to měl František Seidel se svojí češtinou a němčinou. Na té krabičce totiž stojí Čech Tedy C s háčkem, tečka, pak je šule, krumau. Takže Česká škola v Krumlově, která je napsaná skutečně česko-německy. A podobné popisky můžeme najít ještě na několika málo krabičkách. Namátkou čteme na krabičkách Heric, Hořice. Vidíme tady taky... Budweiser Weihnachts negative. To totiž jsou krásné snímky Českobudějovického náměstí z konce 30. let s rozsvíceným vánočním stromem. A vidíme tady celou řadu dalších. Jsou to krabičky z těch velmi vyhledávaných snímků svážení dřeva na Šumavě. anebo krabička Tuzet, Stožec, Segewerk, tedy ta známá pila na rezonanční dřevo ve Stožci. A tady třeba domácká výroba, house industry. Ano, Josef Seidel fotografoval pro autora knih o domácích řemeslech na Šumavě Josefa Blaua. A to jsou ty snímky se svážením dřeva nebo výrobou dřeváku, dřevěného drátu neboli špejlí, základu pro sirky, výroba dřevěných lopat nebo řešeta. Ty kouzelné snímky řemeslníků u nich v dílně a ty právě všechny zůstaly vytříděné v krabičce o té domácí práci. To vlastně bylo s národností obou seidlů. Měli oni nějaké vyhraněné německé nebo naopak české cítění? Josef Seider byl velmi aktivní politik, ten základ byl. V německé sociální demokracii, a to mluvíme o roce 1890, kdy tuhletu politickou stranu v Českém Krumově zakládal a organizoval. Později z téhle strany odešel a věnoval se práci spíš v německé řemeslnické straně, kam patřil svým oborem, svoji šikovností a zdatností, ale pracoval i v mnoha jiných organizacích ve městě a pořád spíš byl zástupcem té německé většiny tady v Českém Krumlově. Přesto se postupně Josef Sajda, samozřejmě František Sajda už nemohl jinak, smířili s tím, že jsou obyvateli Československa a rozhodně to není tak, že by třeba František Sajda v tom krizovém roce 1938 byl proti Československu, protože on jako jeden z mála Němců se zúčastnil mobilizace v Československé armádě, odsloužil si celou mobilizaci až do rozpuštění vojska a on se vlastně jako československý důstojník vrátil do Třetí říše, do Českého Krumlova. Což pro něj nebylo úplně jednoduché, protože jeho spoluobyvatelé si to s ním vyřídili tak, jak bývalo zvykem ručně a slyšeli jsme, že dostal i dost velký výprask. To ještě dopadlo dobře. No a jaký byl potom poválečný osud toho ateliéru, to už jsme naznačili. Podařilo se tady Sajdlovům uchovat všechny ty negativy? Nemůžeme říct, že se zachovali všechny, protože není dokonalý přehled o tom, kolik jich mělo být. U Sajdlu a v jejich rodinném archivu panovala velká preciznost. Už od roku 1884, to je začátek, kdy tady ještě ani Josef Saido nebyl, se začaly vést zákaznické knihy, které evidují velmi poctivě každou zakázku. Oni ji očíslovali, přidali datum, to číslo je napsané na tom negativu a takto se číslovalo do příchodu Josefa Saidla. Ten potom to číslování upravil, začal znovu s jedničkou a po druhé světové válce se skončilo s tohletou číselnou řadou někdy na 140 tisících. Pak se začínalo číslovat znova a můžeme mluvit o tom, že se nám zachovaly tyto zákaznické knihy, kde je napsáno, kdo se fotografoval, kdy, za kolik korun, jak velká měla být fotografie, jestli to zaplatil a kolik zaplatil, tak tyhle ty informace jsou v několika desítkách zákaznických knih a nechybí jediný zápis. Ale to je jenom jedna evidence. Potom jsou evidence těch pohlednic, teda nabídky pohlednic, a ta se bohužel nezachovala díky tomu, že státní bezpečnost nebo nějaký jiný orgán tohleto Františkovi Sajdlovi zabavil a nikdy nevrátil. A takže tato evidence o pohlednicích nám částečně chybí a z těch reportáží Františka Sajdla nám chybí celá druhá světová válka tady vlastně ty kinofilmy neznáme. Je možné, že je František Seidel někam schoval, je možné, že je předal někomu z rodiny, někomu, kdo je mohl vyvést mimo Československo, anebo jsou někde zakopané. Často to bylo na celou lojdu a to krásně hoří. A zabavili něco komunisté potom Františku Sajdlovi po roce 1948? Odvezli si všechnu fotografickou tvorbu využitelnou pro pohlednice. To je víc než pět tisíc negativů, ať už na skle, zejména na skle, nebo na plochém filmu. Ono to byl odraz nového zákona, zákona o tisku, kdy všechno, co bylo vytěštěno, muselo být schváleno. A právě do tohoto zákona patřilo i vydávání pohlednic. A tak tedy přišli za Františkem, že to všechno musí zabalit a ve třech bednách Byly k tomu zhotoveny zápisy o tom, kolik je to kusů a tedy byly odvezeny. V jednom z těch zápisů si František Sajd vymínil, že tam je zmíněna právě ta matiční, základní kniha s evidencí těch pohlednic a tému bylo velmi líto, že o ní přišel. Cítil to jako křivdu tohle? Ptal jste se ho na to? Jednomu to nebylo, a zcela určitě mu to bylo líto, že vlastně ta práce jeho a zejména práce jeho otce vlastně přišla v Nímeč. Mluvil o tom a nebyl s tím spokojen, že má zprávy o tom, že některé z těch negativů zůstaly na továrním dvoře té tiskárny, která vyráběla pohlednice, tekla do toho voda, což samozřejmě každému negativu škodí. Tohle mu bylo líto a z toho vlastně plynul i jakýsi nepsaný závazek i naší práce v muzeu, pokusit se najít všechny ty pohlednicové snímky, o které František Sajdo přišel. A jestli se to podaří nám nebo budoucím generacím, já nevím. Podcast ze série Příběhy exponátů z výstavy Naši Němci o fotoateliéru Seidl připravili Hanna a Libor Soukupovi.